Já to dávám na stránky, tam to vidí jenom, kdo tam je ve skupině. Tam je asi 8. Ok, tam máčí Boha. Včera jsem se mluvil, protože už budu trénovat stokolovně, když jste mi poprvé, protože bych nehrál ve škole. Kdo? Na tom Boha, že jste mi, já byl na škole. Thank you.